zjistila, tak jsem vám na veřejných tiskových zprávě řekla, kolik amerických dolarů vložili na Majdanu před 2014. To bylo to, vůbec jste na židli, na židli, na židli, na židli, na židli, na židli. Já vám říkám, že tady na židli, běžte. Celou dobu jste, já jsem adresoval. Vy neumíte nic jiného než z toho kola, poslal vás zase Pavel Novotný. Ne, ne. Běžte buky. Tady jsou vždycky žil. Pořád říkáte nějaký žil. Jak ještě? Tady jsou vždycky žil. Tak policie, taky budeme volat. No, tak si mě běžte.